Když v roce 1986 získali Vítkovice svůj jediný mistrovský titul, byl Lubomír Vlk nedílnou součástí týmu, který tehdy překvapil celou fotbalovou veřejnost. Vítkovice předtím hráli o sestup a na tu dobu si vzpomínám úplně perfektně, úplně přesně, protože jsme přišli včetně trenéra Kopeckého, Sedláčka, mladí kluci z Vojny. A jediný cíl byl zachránit ligu. No a my jsme udělali vlastně titul, takže pro všechny to bylo obrovské překvapení a nikdo s tím nepočítal, takže opravdu já bych to řekl docela i zázrak v té době. Lubomír Vlk si svými výkony řekl o reprezentační dres. Ten poprvé oblékl na podzim roku 1987 v utkání proti Polsku. Dohromady nastoupil k 11 zápasům, v nichž vstřelil 2 góly. Vážné zranění kolena jej připravilo nejen o více startů, ale také dost možná o světový šampionát v Itálii. A bohužel má kariéra v té době se zastavila, protože vlastně 10-11 měsíců jsem nehrál díky tomu zranění. A bylo to přesně to období, kdy se dohrávala kvalifikace a vlastně kluci postoupili na mistrovství světa do Itálie a já v té době se léčil. A vlastně jsem byl celou tu dobu od toho zranění někdy v říjnu až do toho mistrovství zraněný. No. Takže myslím si, dneska už je těžký spekulovat o tom, že kdybych byl zdravý, tak bych asi hrával. Řadě fotbalistů se po pádu komunistického režimu nabídly možnosti zahrát si v zahraničních soutěžích. Lubomír Vlk nebyl výjimkou a zamířil do Porta. S ním získal 2 mistrovské tituly. Mně se zase splnil další sen, že jsem se dostal do špičkového evropského klubu. Ale zase na druhou stranu bylo to období, kdy mě provázela ta zranění, kdy mě tam hned asi po měsíci operovali. Takže se to střídalo s tím, že jsem hrál, nehrál. Takže pro mě to byla záchrana v mém fotbalovém životě, ale zase spousta odříkání z hlediska toho zranění a to ovlivnilo podle mě i ten další můj, tu další moji budoucnost fotbalovou. Po návratu vedli jeho kroky zpět do Vítkovic. Působil zde ještě nějakou dobu jako hráč a několikrát také jako trenér. Dlouhá léta pak byl ve vedení klubu. Byl to on, kdo v roce 2011 musel oznámit, že klub končí. Měl jsem slzy v očích a prostě já jsem v té době řekl, že jak kdyby mi někdo umřel v rodině. No. Působil jsem tam od roku 96 až do roku 2010, jako, takže to byla etapa životní velmi dlouhá, takže určitě to byla moje v té době srdeční záležitost. Takže jakýkoliv pád nebo v té době na mě zanechal šílené stopy. Vítkovice i díky partě nadšenců nakonec nezanikly a dnes dokonce opět hrají druhou ligu. Lubomír Vlk už u toho není. Poté, co dovedl Slávii Orlovou k historickému postupu do MSFL, přijal nabídku Karviné a s ní jako sportovní manažer postoupil do první ligy. Já zcela můžu říct, že to líp naplánovat nešlo. Jo. Prostě, abychom postoupili, přišli na nový stadion. Pro mě to byl jeden taky stop zážitků v mé kariéře ve funkcionářství úplně jednoznačně, protože vděčím Karviné za to, že jsem to mohl prožít. Letos na podzim Lubomír Vlk usedl zpět i na lavičku poté, co klub díky špatným výsledkům opustil jeho kamarád Josef Weber. Vlk ale věří, že se brzy vrátí zpět do kanceláře. Já už jsem se zařekl před x lety, že už do toho nepůjdu a teďka prostě si myslím, že to je jedna z mých posledních etap jako v roli trenérské. Ani v případě, že by Karviná do konce podzimu uhrála pod vaším vedením 9 bodů? Ve fotbale a v životě se nemá říkat, neříkej nikdy, ale myslím si, že i v tom případě budeme zhánět, nebo zháníme trenéra. Thank you.